je rovněž připravena, takže před boxy už pouze favoritka Ultra Ostrava. UT trenér Germič v souladu s jejím jménem požádal o pomoc u startu. A teď jsou tedy všichni koni v boxe. A start. Cena je B v třetí kategorie na 13 metrů byla odstartována. Se ztrátou odskočila Plejon s Janem Wernerem. Také Tarzany tam ztratil možná 3-4 délky. Každopádně teď už je pole na protiléruně za vedení Ultra Ostravy. Favoritka Ultra Ostrava zhruba o 2 délky vede v tomto dostiu před spolufavoritem Sirem Amikem. Na průběžné třetí pozici následuje Gilby. Mezi předními koni také Livingstone kolem pátého místa. A v tom předním druhém sledu se nachází ještě koní. Tato sestava odskočila zbytku, který vede Stormy o několik délek. Každopádně na špici bojují spolu Ultra Ostrava a Sir Amico. V jehož sedle náhradní jezdec žoky Jakub Pavlíček. Na třetím místě následuje Gilby. A Livingstone na průběžné čtvrté pozici. Dvouletci jsou v cílové rovině a teď akceleruje Gilby podél bariéry, ale Ultra Ostrava stále drží převahu. Ultra Ostrava se tlačí k vnitřní bariéře a počí a Sir Amico se dostává na špici. Sir Amico zvítězí, Sir Amico první, na druhé místě na konec Gilby, třetí Ultra Ostrava před Livingstonem a na pátém místě koní. Tak nakonec jisté vítězství spolufavorita Sira Amika, který využil bočení Ultra Ostravy v posledních metrech a dostal se před ní a nakonec je tedy zatím neoficiálním, ale jistým vítězem pátého dostihu ceny EB. Thank you.